Dámy a pánové, krásné dobré ráno dnes pondělí výjimečně, protože se budeme na TV Čechy dívat na jednu z krásných akcí, konkrétně která se koná v Pardubicích a my si vysvětlíme, kde, proč, za jakým účelem, proto je tu také s námi dnes manažer výstav, vzdělávání, veletrhu, jak chcete, Daniela Fikejzová. Danielo, my vás zdravíme, krásné dobré ráno. Krásné dobré ráno. Tak, pojďme se podívat na tu akci, která nás čeká v Pardubicích s názvem Dny zdraví. Je to vlastně pro rok 2021 stále ještě. Co nás tam čeká, co nás tam bude bavit, co se dozvíme, kdy to probíhá, je toho spoustu. Slovo je vaše. Takže ráda bych všechny zájemce pozvala k nám do Pardubic, do Domu techniky na náměstí Republiky vedle divadla. A to 25. a 26. listopadu, to je čtvrtek a pátek od 10 do 18 hodin na 6. ročník výstavy Dny zdraví. Je to akce, která je u nás v Pardubicích tradiční, je pro všechny, kteří chtějí žít zdravě a aktivně a samozřejmě se všichni návštěvníci dovědí o novinkách ze zdravotnictví, z medicíny a to jak z alternativní, tak z klasické. Bude se na naší akci prezentovat více než 40 firem z celé republiky a samozřejmě, že akce je doplněná velmi zajímavým doprovodným programem. Vy se krásně díváte a usmíváte na naše diváky, klidně můžete podívat i na mě, nemusíte se bát, já vím, že ta statika tam u vás je a funguje, ale každopádně i spolu se můžeme o tom bavit. Řekli jsme si, co čeká zhruba návštěvníky v Domu techniky, Dny zdraví, tedy v tom názvu už to je jasné, ale pojďme se podívat, co si také mohou odnést. Je možné i nakupovat? Jak samozřejmě, ano, výstava je prodejní, i kontraktační, protože tam jsou firmy jak s nějakou třeba bylinou kosmetikou, s kompenzačními pomůckami, se zdravotnickými potřebami, ale i takové firmy, které se zabývají vybavením zdravotnických zařízení. Takže mně třeba přijde velmi zajímavý schodoles, což je pro seniory a pro imobilní občany velmi zajímavá záležitost. Třeba v Pardubicích je sídliště Dukla, která je pěkné, ale je staré a nejsou tam výtahy. Takže je to taková alternativa pro člověka, který chce zůstat bydlet ve svém bydlení, má třeba, je třeba ve čtvrtém patře a rád by se nějak dopravil do toho čtvrtého patra, není možné třeba udělat z nějakých důvodů výtah v tom domě, tak různé tyhle ty plošiny a schodolezy, to je dobré řešení. A tato firma z Moravy u nás tyto schodolezy bude prezentovat a i je předvede, protože tam máme v domě techniky schodiště, takže samozřejmě si to budou moci návštěvníci i vyzkoušet. Takže nejen tedy úplně takové ty drobnosti, co samozřejmě se dají koupit i různé hezké dárky u nás, hlavně z té biokosmetiky, z léčebné kosmetiky, nebo potravinové doplňky, nebo zdravá výživa, tak i samozřejmě takové trošku profi věci pro ty firmy. To znamená, je to důležité pro imobilní takzvané občany nebo člověka, který nemůže do těch schodů, tak tohle je pomůcka, která rozhodně pomůže. Vy tam uvidíte, milí diváci, proto také dneska jsme nastínili, proč ta akce se koná, z jakého důvodu. A je to trošičku něco jiného, než jste zvykli na klasická dobrá rána, je to nahození a pozvánka na dobré akce, nebo budeme dávat i pozvánky na dobré, příjemné akce, které vás pobaví, ale nejenom pobaví, ale i vzdělají. Je to tak? Ano, samozřejmě, protože součástí této výstavy je každý rok velice zajímavý doprovodný program. Letos je to téměř 16 přednášek lékařů, primářů, odborníků ze zdravotnictví, takže po celou dobu výstavy, která je tedy ve čtvrtek a v pátek 25. a 26. listopadu, tak vlastně každou hodinu jsou přednášky, kde tedy se můžou návštěvníci dovědět něco zajímavého. Některé přednášky jsou na hodinu, některé na půl, takže každý si může vybrat podle svého gusta. Časový harmonogram, věřím, že je buď na facebookových stránkách Domu techniky nebo na webových stránkách a bude asi i v prostorách Domu techniky. Je to tak, že si lidé můžou najít ten svůj čas? Ano, samozřejmě u nás tedy na stránkách www.techniky.cz
dtpc.cz anebo na Facebooku máme program. I návštěvníci obdrží při vstupu letáček, kde si budou moci i v podstatě vybrat časově, jak jim to vyhovuje. Ano. No a ráda bych i pozvala na nějaké konkrétní přednášky, ano, které třeba mně se líbí, mně připadají zajímavé a když to stihnu, tak se jich také ráda zúčastním i jako pořadatel akce. Takže například ve čtvrtek hned o 10:30 je to přednáška Sluchové problémy seniorů paní doktorky Michaely Bukvové z ORL kliniky Pardubické nemocnice. Což je taková věc, že jo, seniori hůře slyší, trápí se tím, chtějí to nějak řešit, paní doktorka poradí, v podstatě budou se moci poradit s ní. Máme tam i firmu, která přímo prodává sluchová zařízení, takže i si budou moci třeba pořídit nějaká naslouchátka, ano, vyzkoušet, poradit. Potom mě určitě přijde zajímavá přednáška o první pomoci, kterou nám zase zajišťuje Univerzita Pardubice, Fakulta zdravotnických studií. Takže první pomoc, to bychom měli vědět všichni, jak si počínat. Základy takže aspoň, ano, aspoň. Ano, takže to bude určitě velmi zajímavá přednáška. Pak také spolupracujeme například s Celia klubem Pardubice, kde se teda řeší bezlepkové výrobky, jak si počínat při celiakii. A to tam budou dvě přednášky. Ve čtvrtek bude přednáška o celiakii dospělých a v pátek odpoledne celiakie dětí. S tím i zase souvisí, že tam budeme mít firmu, která se zabývá bezlepkovými výrobky, takže bude moci návštěvník i nakoupit si nějaké bezlepkové potraviny. Takže taková ta souvislost tam určitě je. My vidíme, že tomu techniky, co se týká dny zdraví, tak vůbec této výstavy nebo veletrhu nebo informatiky, víceméně spíše je spoustu odborných věcí a odborných názvů, které jste teďka přednesla vlastně nám, divákům, společně televize Čechy, tvcechy.online.cz, kde se na tohle to už také můžete podívat. Každopádně pojďme se podívat s vámi, paní Danielo, jak to bude vypadat venku před domem techniky. My jsme zvyklí, že na výstavách a na těch věcech okolo tohoto dění u vás jsou i stánky venku. To znamená vedle divadla, Východočeského divadla, je tam nádherný prostor, kde se dá toto dělat, konat. Bude i v tomto případě něco venku? No tak v tomto případě letos ne, protože je chladno a všechny ty vystavovatelé raději budou vevnitř, kde můžou lépe tady prodávat své výrobky nebo něco předvádět, nebo ty přednášky se konat. Jo. Jako v podstatě děláme 3 výstavy za rok. Další výstava je žena, kde většinou máme, jak říkáte vy, ty stánky i před domem, ale je to na jaře a v září a bývá pěkné počasí, tak to jde. Ale v listopadu už je to tak, že ty návštěvníci i ty vystavovatelé jsou raději v teple, vevnitř, v pohodlí. Je možné, že přijedou také nejenom místní, tedy pardubičtí, ale můžou přijet odkudkoliv lidé. Jak to tam je s občerstvením? Je tam možné se nějak alespoň trošičku občerstvit něco teplého? Ano, tak v domě techniky v prvním patře je restaurace Philadelphia, kde se podávají snídaně, obědy, večeře, jak pro vystavovatele, tak pro návštěvníky. Takže toto je velmi příjemné, protože je to ve stejném patře, jako je výstava v prvním patře domu techniky. Takže klidně. Většinou to bývá tak, že skupinky třeba dám nebo kamarádů přijdou na výstavu, jdou si na přednášku, pak si jdou na oběd, jdou si na kávu, je to takové příjemné strávení volného času. Výborně, víme také, že rádi zvete známé osobnosti do svých programů, procesů. Jak to bude v tomhle případě? Je tam někdo takový, koho bychom mohli vyzvednout? Já mám takového svého favorita, který ani netuší, že tady byl od začátku mým favoritem. Ano. A to je pan primář, docent Jan Novák, je to primář očního oddělení Pardubické nemocnice a na toho já se strašně moc těším, protože bude mít v pátek 26. listopadu od 15 hodin u nás přednášku. A proč vlastně jsem si vybrala pana primáře, musím říct, protože to je taková historka. Ano. Mamince je přes 80, měla problémy s očima,
Chtělo to operaci, velice se toho obávala, protože v těchto letech a operace očí se nedělají v narkóze, dělají se s nějakým částečným umrtvením. Lokální, objednala se právě na oční oddělení Pardubické nemocnice, kde je primářem pan docent Novák, a můžu říct, že tam byla tak skvělá péče. Maminka nejen, že se nebála, protože nejdřív ji operovali jedno oko, druhé oko, chodila jsem tam s ní na kontroly, všichni byli velmi příjemní, operace dopadla velmi dobře. Takže mě to po dvou letech, co maminka na té operaci byla, inspirovalo, že vlastně je více lidí, kteří se třeba obávají operace očí, hůř vidí nebo mají nějaké zákaly, rádi by to řešili, teď se bojí, jak to je, jestli je to bude bolet, jak je to náročné, kdo tam s nimi bude jezdit a podobně. Takže proto jsem vyzvala vlastně, protože spolupracujeme s Pardubickou nemocnicí, tak jsme požádali pana primáře o přednášku. Takže na to já se moc těším, že tedy ta jeho přednáška bude zajímavá a že pacienti, kteří k němu půjdou na oddělení, se už budou těšit, že budou mít oči opět v pořádku a že budou mít báječnou péči. Krásný. Krásná slova. My teď necháme paní Danielu záměrně chvilenku odpočnout v našem dnešním pondělním výjimečně dobrém ránu a my se podíváme s vámi společně na počasí a na dopravu. Spálit most, most za láskou v nás. Vždy se dá zpět jíst, vždy, keď přijde čas. Tak zkus, nespálme to krásné v nás. So mnou najdeš v tmé něco vzájomné. Všetko s tým, že si po mne súvisí. Tak skús, nespáme to krásne v nás. Keď som sebou dýcham rád, naberá to rýchly spáň. Nedá sa to skrývať, nie, povie nám to dýchanie. Tak skús, nespáň. Nežné, krásne v nás, tak skús, nespáň, všetko krásne v nás. Dva malíčky v tme, platím výkupné. Čas ti skrášil tvár, mne tichšie krídla dal. Tak skús, nespáme to krásné v nás. Dva malíčky v tmé, nič len dýchanie. Čas sa vrátil tam, kde patrí iba nám. Věčnou hádankou, tajemstva si stále stráž. A stačí vám málo slov, a máš toho víc, než máš. Tak zkus, nespáj, nežné, krásné v nás. Tak zkus, nespáj, všetko krásné v nás. Chcem spálit most, most za láskou v nás. Vždy se dá zpět jíst, vždy, keď přijde čas. Tak zkus,
doufáme to krásné v nás. V nás. Dámy a pánové, počasí a doprava ze silnic tady už je za námi, ale před námi ještě polovina našeho dnešního povídání s Domem techniky v Pardubicích. S námi společně Daniela Fikejzová. Danielo, Dům techniky Pardubice. Někteří vědí, především místní Pardubáci, vědí, proč asi Dům techniky existuje, ale většina také nemusí vědět. Proč je to tedy? Je to vzdělávací středisko a centrum, to víme. To znamená, dělají se tam různá školení. A specifikace? Máme nějaké? Ano, samozřejmě, tak Dům techniky Pardubice není žádná mladá organizace, ale jsme v Pardubicích vlastně velmi dlouho, od 60. let. Ano. V Domě techniky vlastně v současném, který je na náměstí Republiky, ano, vedle divadla, tak krásný, jsme od 80. let, jinak jsme byli vedle na třídě Míru v Pardubicích. Takže v této nové budově jsme v podstatě od těch 80. let. No a naše hlavní činnost je vzdělávání dospělých. Mm-hmm. A to tak, že část naší činnosti jsou kurzy ze zákona, povinné pro pracovníky, ano, což jsou třeba strojníci stavebních strojů nebo elektrikáři, ano, zkoušky BOZP, požární ochrany, ano, zkoušky lešenářů, ano, například obsluhy motorových pil, a tak dále. Takže jedna ta část naší činnosti jsou takovéto povinné, které, to znamená i bezpečnostní programy, ano, které musí pracovníci, kteří pracují v těch technických firmách, ano, tak tyto věci musí mít ze zákona. Ano. Takže pravidelně se ty kurzy opakují, k nám chodí ty dotyční pracovníci na tyto kurzy. Další naše činnost jsou semináře a konference, vždycky na nějaké zajímavé téma, když je změna nějakého zákonu, tak třeba o životním prostředí, nebo já nevím, voda v krajině, ano, a podobně. Ano, ano. Další naše taková zajímavost je, děláme co dva roky zdravotnickou konferenci spolu s fakultní nemocnicí Motol, kde tedy je to odborný program pro nemocnice a zdravotnická zařízení celé České republiky. Ta škála je veliká. Ano, takže to je taky taková velmi zajímavá odborná akce, kterou děláme. Dále spolupracujeme například s ESABem Bamberg na dnech svářecí techniky, což je odborná zase technická akce a tak dále. Máme tady zároveň jeden z dotazů, jak je to s rekvalifikacemi pro lidi, pro občany, pro člověka u vás? Je možné udělat si i rekvalifikaci u vás? Ano, spolupracujeme s úřadem práce, takže v podstatě pracovník se obrátí nejprve na úřad práce, ano, úřad práce se obrátí na nás, uděláme nějakou smlouvu, takže i z úřadu práce je možné si u nás udělat nějaké obnovení kvalifikace. Já si myslím, milí diváci, že jsme se seznámili všichni přes televizi nebo obrazovky, chcete-li TV Čechy online, s Domem techniky v Pardubicích. Jednak jsme se naladili na krásnou akci, na kterou můžete zajít, poučit se, něco si také odnést, samozřejmě jak v hlavách, tedy vědomostně, anebo i fyzicky si něco nakoupit. No a každopádně, Danielo, vám děkujeme za dnešní téma, které bylo hezké, milé a zároveň vyčerpávající, a někdy příště zase třeba s Domem techniky v Pardubicích. Naslyšenou a naviděnou. Naviděnou. Dámy a pánové, po dnešním rychlém dobrém pondělním ránu vám ještě dáme jednu rychlou upoutávku, a to sice do zahradnictví Mikan v Chrudimi, kde už můžete se inspirovat vánoční tematikou. Zveme vás TV Čechy.